Tak dneska je 15. června a jsme na sletu v Trutnově, rok 2013. A zíráme, jaké je tady letiště a jdeme, kam jdeme, všude to je do kopečka. Tady budeme mý modeláři. A něco letí, tak se podíváme, co to letí. Podívej, jak bude přistávat. Jo, když po těch kopcích se krásně přibližuje, tak se stává, po těch lesů, to je úžasný. Jo, a když to vidíte, se na to. Je to cismacné, tam je vždycky výletě, nedělá. No, řekl bych, že tady bude pěkně. Podívej, hrbík. Přistání do kopečka. A po větru. Ruské ležení, pilot připraven na boj, gazíka, uniforma, no a nezbytný samovar samozřejmě musí být. Ale, hej! A to z toho si vrtule pryč, nikdy nevíš. No, a je poledne a všechno se tady naplnilo. Letadla se staví na modelářský plac. Dolů je všude plno. Tamhle je můj Falcon. Propagace historických modelů musí být na každém letišti. Škoda, tady jsou kamarádi. Tak je poledne a stojánka se naplnila a pořadatel dračí letka Volanov Trutnov má problém, kam s letadlí, protože podívejte se, a to stojí ve čtyřech řadách. Náčelník to černým autem objíždí a tadyhle už se nám začínají řadit i nám náš modelářský plac, takže my začínáme mít problém, protože zatím nemůžeme lítat, protože není místo a hlavně bezpečnost. A tady řídící AFIS má plnou hlavu a plný ruce starostí, jak to ukočírovat, protože letadla stále přilítají. Támhle se udělala stojánka, vzadu ještě jedna. A tady, co vidíte, tak to stojí ve čtyřech řadách až tamhle dolů. Jinak letiště je krásný, je to taková malá sjezdovka.
Já jsem taky v klubu. Taky v klubu, no jo. Čerstvej. Tak by tam mohla jít nebezpečnější než opravdový lítání. Jo, jo. Vítej taky v klubu. Ale uvíš se mě takhle. Jo, dobrý, dobrý. Všechny odlačkou. Vítám. To neusekne hlavu, jak je to dobrý. To má udělaný jenom jako zvuk, ne? Ne, to jsou kulomety dva. No poprosím, jak to? Takže to jsem si říkal jako na to, že by to měl nějaký prák, tak to je hodně silný. Ne, on tam má dva kulomety, dva zásobníky. A ty na křídlech ty... Mariáne, nízkej průlej pro kameru! Já mám ty vrchní. A to ještě bude odhazovat bombu. A to tady nemá sebou. Hele, klapky. Kamera snímá. Achtung, kamera jede! Hezky! Letadlo je okamžitě k prodeji. I s pilotem. To je krása. Ale on je to takový rejpal, nebo okolo kopáčů, oni tam prováděli pro nákup. Dobrý. On to s tím jak já teda. To je pojít, dáme vyčkávají dva. Šťastný úsměv pilota po přistání a jeho syna. Bylo to pěkný, akorát ten benzín. Ale podvozek má dobrý, tak se počkáme, co vyvede zas, ne? Má tam nějakou paninku, tak to bude opatrný. Hele, a jak říkám, místo není tam sedíš, nohy máš na pedále a hejbeš takovým klackým prostředku. Jak jednoduchý. Nic za tom není. Jak jednoduchý. Hlavně musí být kravál. Ne, Jarda se na služebně neopálí, tak to se zpříkali. Sem si pohraj se sítičem. Oni nefasují. Sem tam si pohraj se sítičem. Sem tam. A on se zadrává, takže ono nic moc. Ne, se rozdělili na druhou stranu.
tam postoje. No, musíš tam nic dělat. Ne, jde zvlášť, no tak jo. Ale jako... No ne, no, to hodně. Tak ty se nebudete brát srát. On z toho dva měsíce tady zvládá. Co říkáš? Že jsem jí rovný. Dobře, pak je to přesně v duchu toho.
neodvezu ten statik. Bacha. Já si myslím, že to... Nechceš popruh? Mám z toho slíst? Já si myslím, že já si to ohlídám. Dobrý. Takže blížíme se k nehodě. Jak vidíte, už je to vyšetřování. Došlo k tomu tak, že větroň, který se snažil vylejt vodu na lidi, to přeták. Křídlem narazil do stojícího letadla tulák. Je to škoda, je to rozsekaný, jak vidíte, na šrot. Tady se můžete podívat, jak to dopadá, když se dělají kraviny. Hnalo letadlo. Aha, docela jo.